pane, opravdu. To je rozka, kterou si nechal postavit kontur, když jste ho zabil. Tak, já nevěděl, že to je tak blízko. Ne, nechte tam. Není se to na zdvořené návštěvo člověka, kterého jste zabil. A právě, že mojí návštěvou chci dokázat, že vím, co se sluší. Ten vypadá na pláž jako žijící císař. Pláž tím věk super. Opravdu se povedl. Vypadá jak vyřazený Indian na trafice. Ale tak nějak se mi zdá, že na nás tak pěkně kouká. Víš co? Zeptej se, jestli bych chtěl se mnou povečeřet. Co po mně pořád chcete? Třeba na vás jako obou stranách nebo co? Já jsem blázen, když se tam nějaké sochy. Dělej, co ti říkám. Vážený pane komu, můj pán Morkuan se dává ptát, zda byste s ním chtěl dnes večer po večeře. Ty vole. Ale ta socha na mě. To? Kýbla. Ale pojď, pojď se mnou ti nohmo. Teď ti něco ukážu, jaký jsi strašitel, jo? Koukej. Chtěl by pán Bondur se mnou po večeře. A nikdy by nikdo nám to nezal. Tak co, pane? Pojď, ten pryč. Tady vidíte, ty neznal pojď, co na nic jste měli.